Přijali jsme pozvání do mikulovského bowlingu. Zpočátku jsme si nebyli jisti, zda jsme v bowlingovém centru nebo v podmořském světě. Různé větší či menší ryby nás zvědavě okukovaly a na skalách se vlnily mořské chaluhy a sasanky. Ale ne, tady jsou bowlingové dráhy. Jsme tu správně. V našem centru je 6 dráh, které můžete vidět za mnou. Jsou to dráhy s magnetickými stavěči. Mažeme mazačkou Summit, takže zajímavé i pro točaře. Naše centrum přivítá jakékoliv hráče od amatérů až po profesionální. Hraje se tady druhá liga ČBA a třetí liga ABL, nebo vlastně ty přebory divize A, divize B, divize C. Máme tu zapojených asi 25-26 týmů ve hře, takže přes 100 lidí. Máme pořádané turné, jsou pro všechny, takže vlastně kdokoliv, i kdo bowling v životě nehrál, se může přihlásit. Slůvko sport v názvu centra má, jak vidíme, své opodstatnění. Komplex není jednoúčelový, své vyžití zde najde každý, navíc ve velmi příjemném novém interiéru. Vedle bowlingu je zde zejména o golfové odpaliště značný zájem. Mezi jiné aktivity můžete si vybrat například šipky, různé karetní stoly, šachové stoly. Mimo sportovních aktivit se navštěvníci můžou občerstvit. Před zraky hostů jsou připravovány pici v peci na dřevo. Široký výběr jídel z jídelního lístku a také vín z naší vinotéky. Zveme vás do našeho centra. Přijďte se podívat, určitě budete spokojeni. Těšíme se. Na příkladu Mikulova je vidět, že je možné vyjít vstříc více zálibám návštěvníků a že se jednotlivé typy sportovních a dalších aktivit velmi dobře doplňují. Není divu, že toho lidé také začínají náležitě využívat a chodí se sem jak bavit, tak se i sportovně vyžít.